Kolem výstavní budovy místního divadla se blížíme k divadélku, dalo by se říct. Pro loutkové divadlo mám slabost a tohle vypadá hodně stylově a autenticky. Pojďte dovnitř aspoň juknout. My jste loutkové divadlo s velkou historií. My jsme druhá nejstarší stálá scéna loutkového divadla v republice, kterou založil právě Rudolf Bouček po svém návratu z první světové války. Od roku 28 se tady hraje takřka nepřetržitě. Hrajeme jednou za měsíc, vždycky v neděli odpoledne, dvě představení pro děti, vždycky o půl druhý, ale tři. No tak pro hradečáky vzít kolo a zajet si sem, to je ideální. Žádný problém, po nové cyklostezce, to je brnkačka. No. Jak už